Mariánsko-lázinský psí útulek je zřízený pro opuštěné a toulavé psy z města Mariánské lázně a nejbližšího okolí. Jeho kapacita je 20 psů. V současné době je v útulku 13 pejsků. Nejdýl tady asi tým takový křížený ovčák. Ten se třikrát vrátil z adopce, protože není úplně ideální zvíře, on začne machrovat a kouzby kde koho. Takže teď má svého venčitele, chodí sem kluk, který je autista, chodí s ním každý den ven a s tím je spokojený. Ten ovládne, toho nikdy nekous, jinak kousne kdekoho. koho. Útulek se snaží pejsky umistovat do rodin a tak nás zajímalo, jak se jim to daří. Mladší určitě jo, ale teď tady máme takový klub důchodců, takže teď už je to takový horší no, a samý velký. Zájemce o pejska z útulku by měl počítat s tím, do čeho jde. Každý pejsek je jiný a je nutné si o něm zjistit co nejvíce informací. Nicméně každý pejsek si zaslouží pocítit teplou náruč milujícího domova. Vy, co pro pejska nemáte vodné podmínky, můžete si ho půjčit na procházku. Chodí pořád lidi venčit, kolikrát nemáme a nikoho jim dát, takže písku málo, ale tak chodili třeba hodně děti, ty teď nechodí, protože těch malých psů je málo a ty velkým jim zase nedáme, jo. musí to být lidi, kteří toho psa udrží. Útulek má štěstí na hodně podporovatelů. Dneska jsme byli ve škole, ve velký Lejcevi, nechali jsme to tam, abyste to natočili, dělali sbírku, minulý týden školajík, předtím hamrníky, takže my máme všeho relativně dost. Do útulku samozřejmě jezdí i veterinář, který pejsky očkuje a čipuje. Nadcházející zima se nevyhne ani psímu útulku. Jak se na ní připravuje? No, nadáme jim dřevitou vlnu do boudy, nedáváme teda deky, protože ty se namočí, zůstanou mokrý, takže dřevitá vlna je ideální. No a dáváme jim hobliny. Útulek ročně přijme přibližně 33 psů. Některé se podaří umístit do rodiny a někteří v útulku zůstanou. Stav pejsku můžete sledovat na webových stránkách útulku nebo na Facebooku. Tam se dozvíte i to, jak můžete útulek podpořit. Pro ZKTV Veronika Vyskočilová.